Já myslím, že vy můžete už ten ochranatel říkat. Už jako nejhoršího jsme venku, jako ten koncert, no ten v podstatě skončil a to už je navíc, už třeba mi upadne stojan třeba, nebo se to zase trošku líp nestává. Promiň, jsem netušil, že se dřepíš tak v radce, tak musíš mít tři nohy. Že těleso je nestabilní poloze, když je ukotveno na třech bodech. No, tak už ne, je to dobře. Kdo to začne, tak třeba já. Oh.
Samo